Ano, měli jsme tu Sony. Je tak potřeba říct, co se nepovedlo i u Xboxu, ať to máme hezky vyrovnaný, ale nenaštveme nikoho z našich diváků. To, co jste věděli už pravděpodobně i z našeho posledního showtimeu, je, že oblíbenost Phila Spencera tento týden docela utrpěla. Ale já myslím, Kelu, že bys to mohl pochopit. Nechápeš to? Nechápeš to? Já nechápu, že jich vyhodil tak málo. Konkrétně se jedná samozřejmě o uzavření studií Tango Gameworks, Arkane Austin, AlphaDog Games. A to vlastně dobře nenesli fanoušci, ty vývojáři, možná ty samý zaměstnanci, občas i nějaký jiný zaměstnanci, který tam měli. Tak jim řekne, jdou domů a už nepřijďte. Sranda ale je, že my tohle z toho možná nemůžeme tak úplně přičítat jenom Philu Spencerovi. A proč ne? Já už jsem se na ně těšila, že ho zhejtuju na Twitteru. No, protože možná... Čemu napíšu tu DMku, kterou nemůžeš, si přečte. Nemůžeš, podepsala si smlouvu. Ano. Musíš jenom pozitivně. Ne, žádná smlouva neexistuje. Klidně řeknu, že to byl špatný krok. No, ono to totiž vypadá, že tady za tím jako rozhodnutím vyhazovat, že to nebyl jenom jako rozmar Phila Spencera, který by si někde jako vytáhnul jako úplně z análů. Zůstal u té předchozí novinky. Trochu musím, tak to víš, pizza pořád přede mnou, pec za mnou v podstatě se škvařícím se logem Xboxu, tak mi to tak nějak tematicky sedí. Ale po akvizici Activisionu Blizzard, která stála 70,5 miliardy dolarů, se totiž o Xbox začali více zajímat generální ředitel Microsoftu Satya Nadella a také finanční ředitelka Amy Hood. Vypadá to, že tihle všeho těžce nesou prodlevu kvůli odporu federální obchodní komise, která pozdržela akvizici a rovněž se jim nelíbilo, že integrace Bethesdy s Xboxem ještě nebyla dokončena. A právě oni dva měli podle všeho nařídit ZeniMaxu, tedy mateřské společnosti Bethesdy, aby se uskromnil a ten jako obětní bránky vybral tři výše zmíněná studia. V Xboxu zkrátka tak nějak jako dochází k postupným změnám podle bývalých veteránů Xboxu, kteří mluvili s IGN, už se vlastně jako nejedná tak úplně o Xbox, ale spíše o Microsoft Gaming. Aha, takže teď se bude prodávat konzole Microsoft Gaming Series X? Ale je to možná prostě jenom to, že když se vezmeme, ale se na tím vážně jako zamyslíme, jestli Xbox je dneska brand, jestli to je, protože PlayStation a Sony je jako brand, který funguje sám o sobě. Okay. A proč si myslíš, že Xbox nefunguje? Protože si myslím, že skrz možná určitě jako nedostatek teďko v poslední době jako zajímavých úspěšných titulů, jeho množství, tak prostě ten Xbox jako takový podle mě nezní zas tak moc sexy. Jako když budeš mít prostě někde... Máš tam ale víc X než PlayStation. A zase tady jako porovnej to. Xbox. PlayStation. Xbox. PlayStation. Co je víc sexy? Já teda vím, že správná odpověď je PC, ale... Proto už jsem se bál, že tě budu muset opravovat. Ale já ale nevím, proč by jako... A jako myslíš, že PlayStation je brand v tom smyslu, že jako lidi chodí s tričkama PlayStation jenom protože se cítí, že to je cool nosit tričko PlayStation a kšlutovku PlayStation. Jako chápu. Asi jo, trochu. Já mám PlayStation ráda, ale já ho mám primárně ráda kvůli tomu, že mám ráda ty hry, které třeba vydává, jsou mi třeba sympatičtější mnohdy. To určitě, jenom právě z toho jako pohledu si myslím, Ale pořád si myslím, že tady existuje hromada Xbox fanoušků, kteří mají rádi jak tu konzoli, tak i třeba ty hry, které se zrovna Xboxu třeba vyvedly. A stačí se někdy podívat přece jako do našich komentářů, kdy tam máme prostě Xbox fanoušky, kteří právě jako jsou naštvaní na to, že PlayStation fanoušci se na něco stěžují věci. Jako furt si myslím, že tahle konverzace mezi těma dvěma skupinama probíhá, takže to myslím, že vyznačuje, že tady stále existují hráči, kteří preferují Xbox a honosí se tím, jakoby. To určitě, jenom je otázka, jestli vyloženě nalepit na to logo Xboxu vlastně pomáhá. Jestli to a jako víc ti pomůže Microsoft Gaming? Myslím si, že možná tam může být jenom o tom, že vlastně nepotřebuju jako promovat tu značku Xbox. Jo? A tvářit, dávat všem najevu, hej, tohle je Xbox, tohle jsou všechno jako naše interní studia. Tohle je naše televize, která se nám vypne. Samozřejmě ta televize chce šetřit elektřinu a tak, že vidíte. Nejenom, že nebliká, ještě se chce samo vypínat. To je tak dobrý, prostě televize zaznamenala, že jsme dlouho nešáhli na ovladač, nebo něco podobného. Asi nám říká, že bychom se měli pohnout. A tuhle funkcionalitu budeme muset vypnout, ano. Ale já si myslím, že Gilu má pravdu, protože když se Terko zamyslíš, tak třeba, když se vezmeš, já nevím, Last of Us, ano.
tak nad tím prostě přemýšlíš jako nad hrou od PlayStationu. Přemýšlíš nad tím jako PlayStation hra. Ale ne, hra. To určitě, ano. A když se koukneš třeba na Halo, Forzu nebo něco, tak neřekneš si, to je Xbox hra, ne, řekneš si, to je Microsoft hra. Já si řeknu, že to je Xbox hra víc teda. A možná jsem teda jediná, ale... Takže na to víc koukáš jako Xbox hry, než Microsoft hry. Jo, já úplně. Nebo hry od Microsoftu. Určitě, já teda 100%. Já to furt beru jako Xbox hry, Xbox konzole, Xbox divize a PlayStation jako divize hry, konzole. Ono tohle to vypadá, že k tomu byly vlastně táhnutý potom, co už do nějakou dobu dokázali vlastně sledovat to, že jim třeba samostatný vlastně prodeje her, který dostali díky portfoliu Activisionu, Blizzardu a Kingu, rostou a nadala podle veteránů Xboxu vlastně jako nechce dovolit, aby je zrovna ta značka jako Xbox táhla dolů. Takže právě... Ale mě to furt nedává. No ale víš co, po to Diablem prostě 5 si nepředstavíš, že to je Xbox hra, pokud by ho teďko dělali. A možná jako ten brand prostě měla, protože, Blizzard, ale Diablo, jistě, ale furt funguje proto, ale protože Diablo dřív nevycházelo jenom na Xbox, že jo, bylo to víc. Takže samozřejmě, kdyby teď ale přece vydali 3 díly Diabla jenom na Xbox, tak o tom tak začneš trochu přemýšlet. Oni už teďko jako exkluzivity nemají žádný, že jo, který by byly čistě Xboxový. To chápu. To už je věc, kterou... Ale tak to je jejich rozhodnutí, já nevidím, jak by tomu mělo pomoct to, že se přebrandujou na Microsoft Gaming. A to já nemyslím, že by se přebrandovali. Já bych očekával to, že hardware furt zůstane, že to bude jako Xbox, jenom si myslím, že se nebudou snažit jako dělat dojem v obrovský rodiny Xbox Game Studios. Prostě podobně jako Sony. A Xbox Game Pass bude teď Microsoft Gaming Game Pass, nebo... Je to stejný Xbox Game Pass? Já myslím, že tomu se říká jenom Game Pass. Já myslím, že už taky odstranili ten Xbox, že už tomu neříkají Xbox Game Pass. Že už to je jenom Game Pass. Mm-hmm. Už se to děje, Terko. Už že je to tady. Ještě je promovaný jako Xbox. Nebo to možná má akorát jako rozdělený, že Xbox Game Pass je pro Xbox a PC Game Pass je pro PC. Mm-hmm. Jo, to je asi možný, no. Jako minimálně právě redakce IGN spekuluje, jestli postupné vměšování hlavních představitelů Microsoftu by nemohlo vést k ukončení existence právě celé značky. Ale samozřejmě až jak následující měsíce a roky ukážou, jak to vlastně bude. Jako chápu, ale já prostě nevím, nevidím zatím nedokážu si představit, jak jim tenhle krok může pomoct. Že se najednou rozhodneš, že to nebude teda, že nebudeš pušovat Xbox, který se tady snažíš několik let protlačit a najednou, tak ne, tak to bude Microsoft Gaming. Ale upřímně, to částečně ale věc, jako kterou možná i my máme tak nějak jako zlehka v plánu, kdy jsme třeba zvolili název Indian pro tenhle ten pořad a tež už si začínáme jako uvědomovat, že třeba jako z globálního pohledu to není úplně ideálnější název pro herní médium. A tak to já chápu, ale my jsme furt jako mnohem menší společnost než Xbox a Microsoft Gaming, jakože chápu, že pro nás, protože jsme lokalizovaní v Česku, tak když bychom to propagovali v zahraničí jako Indian, tak o to víc se není mnou myslet, že jsme indická televize. No, ale právě, prostě no. Xbox je tak univerzální slovo, který už je známý napříč celým světem, že moc jako nevidím důvod, proč od toho najednou jako odcházet. Myslím si, že to jenom víc přidá PlayStationu právě na tý brandovosti toho PlayStationu. A... No jasně, jako tohle to určitě je těžký a je to i součást vlastně právě jako toho, o čem se to trochu spekuluje, protože tohle to pravděpodobně bere Microsoftu značnou část nějaký určitý jako důvěry, i teďko odčerpávání lidí a dokonce to vypadá, že se bude i nadále v podstatě jako pokračovat v rámci dalšího propouštění. Dalšího propouštění. No. Že si vyhodí ještě někoho. Právě podle... Že si splní to, co si chtěl. zdá se, že jo, to jsem si tím ještě nebyl úplně jistý, ale Bloomberg avizuje právě jako další propouštění. Medbooty se snaží propouštění zaobalit a přesvědčit hráče, že na tom Xbox bude lépe. Změny mají být výsledkem upřednostnění vysoce úspěšných titulů a dalších investic do portfolia herních titulů Bethesdy. Víš, jak blbě to zní? Jo. Vysoce úspěšných titulů a další investic do herních titulů Bethesdy. Halo 76, Starfield. No, právě. A tak to už se tak nějak jako trošku jako šušká, že by nejradši tady měli jako novej Fallout jako dostatečně jako brzo, no. Nechápu jenom, co se děje. Něco Sony zakazuje svoje 77 zemí. Tady chtějí dělávat větší investice do Bethesdy. Meanwhile prostě zavírají Tango Game Wars, který udělali úplně jedinečnou úžasnou hru, která všude sbírá ocenění. Mm-hmm.
Co se stalo, to já nevím. To teda jsou tady ty mimozemštění a najednou nahrazujou prostě na těch vysokých pozicích ty lidi a dělají relevantní rozhodnutí, nebo... A to ještě jako pořád není úplně jako všechno z těch negativních zpráv, dokonce to vypadá, že se může přemýšlet. Já jsem původně myslela, že tenhle segment bude vysoký pozitivní, že to bude jako o tom, víme, že jsme prostě udělali docela jako relevantní rozhodnutí, pojďme si je teďka obhájit. Co tě vedlo k tomu, že to bude pozitivní, když na začátku tam bylo Xbox už není hořel. To tam. Já nevím. Polemizuje se. Doufala jsem v tom. Polemizuje se nad tím právě a to přinášel The Verge, že si Microsoft začíná jako říkat, že Game Pass je jako přece jenom trošku jako moc výhodný a že by to tak asi nemělo být a že by bylo potřeba zdražit trošku jako Xbox Game Pass Ultimate. Zdražíme to. A též se taky vlastně jako trošku spekuluje nad tím, že i třeba takové Call of Duty by nemuselo být vlastně v Game Passu na den vydání, protože se Microsoft trošku obává, aby nedošlo vlastně k dost razantnímu snížení příjmu, když dříve protože by všichni zjistili, že tam je Call of Duty, nikdo to hrát nechce, takže by se odhlásili toho předplatného. Přesně, ne. A kvůli tomu, že spousta hráčů už vlastně ten Game Pass má. A já jsem myslela, že nebylo ani potvrzený, že tam Call of Duty má být. Já vím, že o tom spekulovali, ne, ale asi to nikdy nepotvrdili, že jako... Pořádně ne, no. Na druhou stranu právě Sarah Bond, prezidentka Xboxu, v nejnovějším rozhovoru zopakovala, že každá hra, kterou vytvoří, bude hned v den vydání na Game Passu. Připadá, jako, že, tam je, že tam je prostě jako 6 lidí, kteří si připravili poznámky pro nějaký tiskový zprávy a nikdy se předtím nesešli a každý tvrdí něco jiného. Ale účel je zmást. Že oni nás všechny teď budou zahlcovat tady s těma různýma zprávama a velkýma změnama, aby jsme byli zmatení a nedávali jsme pozor. A možná dělají a pak něco ještě co? Mnohem víc evil, nevím, nějaký endgame. Tohle musí mít nějaký normální endgame, protože jinak to prostě nedává smysl. Jako co, odstupujeme ze světa gamingu, Xbox is no more. Jo. Nebo já nevím, všechny hry, které jsme kdy udělali, zrušíme, zavřeme všechny studia. Co si představuješ jako endgame? Já to jsem zmiňoval minule. Surprise, byl to prostě hrozně velký, jenom vtip. Ale nejlepší endgame by byl, kdyby se prostě Microsoft rozhodl, hej, už nám ten korporátní přístup nefunguje, pojďme to všechno rozdělit. Rozdělí se společnosti, rozdělí se na menší vydavatele, teda menší vývojáře a ze všech těch AAA studií se stanou vlastně indie vývojáři a bude to skvělý. Tak, který nebudou jenom chtít zisk, ale udělají kvalitní velký hry, které si všichni užijeme. A bude jim jedno, že nemají co žrát. Přesně tak. A nebudou chtít, aby měli hry jenom pozitivní recenze. Jo. To by byl ten hezký endgame. A budou ve všech zemích, nezapomeň. Pak je tady ten reálný endgame, jako na který se asi jako můžeme těšit. Takže všechny služby se budou zdražovat. Budou se pokoušet jako asi dostat z jakýchkoliv jako slibů, který řekli. Ano, budou se zdražovat, takže ten obsah se bude snižovat v těch službách. No to samozřejmě. Jako protože oni si uvědomí, že třeba ten to Call of Duty, že vlastně, že by hráči si to neužili, kdyby to bylo v tom Game Passu. Chápu, protože by se za to neutratili ty peníze, vlastně by tak tu hru jakoby neocenili, kdyby za ní nedali 2490. Už mám argument, protože je potřeba, aby Kotko bylo multiplatformní, aby dobře vydělávalo na všech platformách, tak by bylo blbý, kdyby to jako hráči na Xboxu vlastně měli zadarmo v podstatě jako v rámci toho Game Passu. By to a na PlayStationu, když by to bylo nefér, tak bude víc fér, když budou platit všichni. To je skvělý, ne? To by mohlo fungovat. Chápu, no. A do Game Passu jdou opravdu jenom hry, které vycházejí na Xboxu a ne nikde jinde? Myslím si, že ne. Že nějaký určitě jako by byly placený, ale napadlo mě to, že by to mohlo být jako dobrý pokus, jak se z toho zase vykecat. Si vlastně všichni kupujou, že jo? Tak proč by to najednou měli přestat dělat? Tak zrovna jako z toho herního světa je tohle vlastně jeden z fakt, ale jako nejvýdělečnějších brandů, že jo? Přesně, dát Call of Duty na Game Pass, to už to rovnou můžu zrušit, protože Call of Duty... Přiznejme si to, tady vesměs existuje kvůli tomu, že to vydělává prachy, protože to je velká značka a hráči si to kupují. Kdyby to dali na Game Pass, no, tak to můžou prakticky zrušit, protože si to hodně lidí nekoupí. True. A tak zase lidi to hrají kvůli multiplayeru a multiplayer má mikrotransakce. A víc lidí znamená víc možností prodat mikrotransakce. Můžou vydat už jenom jeden multiplayer a to ten patchovat třeba. A nemusí vydávat každý rok ten stejný multiplayer jenom. To jo, pořád máš lidi, co si to radši třeba koupěj. Nebo máš ty hráče na PlayStationu. To jsou další prodeje, které by neměli.
No, ale když to je na Game Pass, tak jich budou mít o něco míň. To jo, ale potom tam půjdou lidi, co pravděpodobně jsou schopní Microsoftu platit, protože Microsoftu platí Game Pass. A třeba si tam, protože právě ušetřili, tak třeba si tam koupí ten jeden skin za těch $15. Ano. A pak ten druhý, a pak ten třetí. Mm-hmm. A vlastně zaplatí tu hru. Mm-hmm. Nám všem ostatním, kterým je to jedno. Cool. Počkej, já vlastně kotko hrát nechci. No mě to, právě, to mě jako trošku překvapilo. Mm-hmm. A to jsem tu sérii měl fakt rád. Jako Assassin's Creed. Jako Assassin's Creed. A jaký jsi vlastně hrál naposledy Call of Duty díl, ten, co jsi recenzoval, co? Asi World at War. No? Ne, World at War. Infinite Warfare. Ne, jsi recenzoval tu druhou světovou. Jo, tam ještě byl jeden díl. True. To je co, 2017 nějaký? Asi jo. Jo, tam právě bylo, no. WW2 nebo nějak podobně se to jmenovalo, ale je fakt, že to ve mně nezůstalo úplně dlouho. Tě. Z nějakého záhadného důvodu si pamatuju na jeden předcházející víc, no. Záhadného možná, protože ten díl tam nebyl úplně moc dobrý. Asi, čekal bych, že to bude ten důvod, ale dobře. Není to žádný Baldur's Gate, my víme. Není to žádný záhadný důvod. Právě, kdyby se vývojáři jako tam inspirovali Baldur's Gate a dali tam Karlach, tak bych to kotko hrál. Astariona, yes. Přesně. To by bylo kotkotně. K serióznějším informacím, Bond ještě právě připomněla ve svém výstupu, že by se nám měl už objevit brzy právě obchod Xboxu ve formě aplikace pro Google Play Store a Apple App Store. A bude to Xbox Store nebo Microsoft Gaming Store? Jo, to... okay. To je dost velká otázka a možná nám to jako rozsekne relativně brzy, protože už by měl být dostupný, myslím si, že asi někdy v polovině prázdnin. Co je jako za smysl mít další nějaký obchod? Nestačí, že máš prostě jeden mobil, tam máš jeden obchod, pak máš druhý mobil, tam máš druhý obchod, Android, Apple. A někde in the middle bude prostě Xbox obchod, kde bude Candy Crush třeba, nebo Call of Duty Mobile. No, protože oni chtějí mít obchod vyloženě zaměřený jenom na hráče. Když se otevřeš Google Play nebo to, co je na iPhoneu, tak tam máš normální aplikace. A sice dobře, jako primárně hry, OK, ale jako je tam tak nějak jako balast tak nějak všeho. A budou ty Xbox hry zdarma, jako bývají někdy na mobilu, na Google a App Store, nebo budou placený? To nevím. A tak ona většina těch her, co vydávají, je zdarma. Candy Crush je zdarma, Call of Duty je zdarma. A budou na Xbox nebo Microsoft Gaming Store zdarma nebo placený? Jasně, že budou asi zdarma. Jo? Bych očekával, že jo. Ale oni chtějí ten obchod potom pustit jako pro partnery. Já ještě i přemýšlím, jestli tam nemůže být nějaká lepší integrace právě na Game Pass, aby přes tu aplikaci se dali hrát ty tituly prostě z celý té knihovny, že jo? Jako on ten obchod má být nejdřív webovej. Ono to nemá být vložně aplikace další, jo. Ale že budeš přistupovat jako prostě z prohlížeče. Prej je ještě Huawei obchod, tak pardon. Tak on je Samsung obchod, ono těch obchodů je strašně hodně. Jo. Kam Jan Krnáč nám ještě psal něco, že mu připadá, že zase Google Store fakt nezvládá třeba dobrý hry, je tam strašný bordel laciných free her a jiné hry se tam už vlastně jako nemůžou uživit. To je nepříjemné, no. Nicméně, zpátky ke studiím. Dočkali jsme se totiž reakce od Meta Bootyho. Omlouval se? No. Říkal, že to bylo špatný rozhodnutí? Vysvětluje to rozhodnutí? Dá se. Vysvětluje to rozhodnutí? Tak trochu, no. Vysvětluje, že za to nemůže, že oni jsou prostě v právu a že on je hodný člověk. A... Co tam jako přitom bylo jako nejvíc vtipný, že vlastně den po vyhazovu jakoby těch studií prohlásil, že potřebují menší hry, které společnosti zajistí prestiž a ocenění a právě proto bylo dobrý vyhodit tvůrce Hi-Fi Rush a toho jejich mobilního Duma. Takže potom co... vyhodili hru, která literally přinášela tomu studiu prestiž a ocenění. Byla dobrá, konečně byla dobrá. Vidíš tu nějaký rozpor? Tak to vyhoděj a pak řeknou, že potřebují víc indier. Takže vyloženě, oni vyhodějí vývojáře Hi-Fi Rush, aby pak ohlásili, že vlastně potřebují víc her, jako je Hi-Fi Rush. No a nejlepší na tom je, že myslím, že to prohlášení přišlo jako den potom. No. Fakt jako druhý den prostě. Ale takhle, to nám jako technicky může vysvětlovat právě to, že to bylo opravdu jako nařízení pro Zenimax někde jako z vejšky, že se musí uskromnit v tom, co jako už mají. Což
jako ono ti to přijde, jako že jako by to šlo jako proti sobě ty rozhodnutí, ale oni možná prostě, nejdou. Takže prostě oni prostě jako řekli, hej, Zenimax, musíte se trošku uklidnit, musíte prostě utrácet mým peněz. Jasně, Hi-Fi Rush, jdete do háje. A Xbox byl like, no ale my potřebujeme ty menší hry, co mají ocenění. A teďko mají víc peněz na ně. A co kdyby třeba, já nevím, se domluvili, že by byli, hej, trošku se uskromněte, potřebujeme, abyste možná zrušili nějaký studia, pojďme to probrat, jasně. Arcade Austin, chápu, udělali Redfall, protože jsem to nepovedlo, OK, co tady máte dál, co Tango Gamers? Ne, protože potřebujeme malý hry, který přinášejí prestiž a ocenění. Nedává to třeba smysl, stačilo se pobavit, mi připadá. Jako určitě, jenom že ty tady mám pocit, se pokoušíš implikovat jako to, že za tím je nějaký smysl, že to někdo zvládá řídit, že někdo promýšlí ty rozhodnutí nebo jako něco podobného. Něco ale... mi říká, že u takto velké společnosti by to měli. No jako právě, že umět. Ne. Vím si, jestli zvládáme tady vědět, jako, co dělají všichni jednotliví členové Indiana, nebo pořádně už tak to nezvládáme a to podle toho to někdy vypadá. Tam myslím si, že u velké společnosti je to vlastně ještě mnohem horší. Prostě. Oni fakt jako neví, co dělá levá ruka se jako s pravou. Tak na to mají ty lidi, ne? No mají jednoho člověka, který řeší Zenimax, pak mají jiného člověka, který řeší tohle, který řeší jejich jako strategie a ten vymyslí, že potřebuje indie hry a druhý zase jako, že má šetřit, takže tam tady je fakt, nejhorší je jako očekávat, že je za tím schovaný někde nějaký jako rozum a že to někdo promýšlí a že dělá dohromady jako velkou nějakou globální strategii, protože neexistuje, myslím, takhle jako člověk, který by měl natolik velký přehled o celý té společnosti, aby vlastně tohle to jako dokázal pojmout. Takže oni prostě dělají to nejlepší, co si myslí, že jako dovedou, akorát je to občas jako tak retardovaný, že to je prostě k breku a je to přesně jako důvod, proč nechceme, aby nám jako velký prostě, společnosti a velký korporáty jako řešili. Tak kdyby hráli nějakou tichou poštu, tyjo, prostě tady jeden to zahlásí, tady na druhou stranu se to dostane. Oni teda podniknou nějaký krok, ale potom se k ním dostane ještě ta druhá zpráva, která teprve je v oběhu, že vlastně jako možná by bylo dobrý nevyhazovat tvůrce Hi-Fi Rush, protože se jim to fakt hodí. A tady je blbý, že na to, aby tohle fungovalo, by bylo potřeba, aby někde byl totiž nějaký typ člověka, který by třeba dokázal vzít jako za věci odpovědnost. Víš, tak jako to Phil Spencer, dobrý, který to se to dobrý. Pokoušel jako takhle krotit jako někde u Redfallu a podobně. Tak jako kdyby se tady třeba, já nevím, jestli teď Phil nebo Satya Nadella přihlásil a řekl, no, jsme udělali nějaký jako kinda blbý rozhodnutí, tak asi si napravíme trochu jako firmní strukturu, že možná by bylo dobrý koordinovat naše činnosti napříč jednotlivými studii, aby jsme věděli, které zrovna jako nabíráme a které vyhazujeme a podobně, ale to si myslím, že vlastně ani tam nikdo prostě jako dělat nechce, že si každý chce v tom korporátu jet na svým písečku, mít odpovědnost co nejmenší prostě za nějaký svůj jednotlivý jako výsek a nemůžu, pak jako říct dá něco o něj. Nemůžu ty vývojáře vzít zpátky? No právě to jsem navrhoval. Nechat rozpadnout Microsoft na menší společnosti, pak by to možná fungovalo líp. No ale jako další hřebíček do rakve je, že víš, jako u vývojářů Mighty Dog jako OK, Mighty Doom, sorry. To mohlo být jako OK, ta hra mohla být asi jakž takž populární, mohla něco vydělávat, Bůh ví, co dělali dál a to, že zařízli tohle studio, ještě tak jako třeba se dá pochopit, moc velký studio to nebylo. Arkane Leon, který udělali Redfall, tak ten by jako živili ještě třeba další rok, aby udělali ty DLCčka. Dobře, je to škoda, ale tak ale dobře, fair. Ale u toho Tango Gameworks, oni, to, myslím, že to není vyloženě jako leak, myslím, že to bylo skoro jako potvrzený. Oni vyloženě už pracovali na Hi-Fi Rush 2. Cože? Oni na tom začali už pracovat. Gone. Tak jako podobně i v Arcane Austin, jo, kde kromě jako toho Redfallu oni začali úspěšně pracovat na tom, aspoň podle jako informací, že si uvědomili tam jako drobnou chybu s tím Redfallem a chtěli se vrátit k tomu, co prostě umějí a udělat nějakou immersive simulator podobný Dishonored nebo Prey. Takže taky vlastně jako to, co dělali dobře, to, co byli oceňovaný, to, co jim šlo. Já bych fakt moc ráda znala ten důvod, proč to Tango Game Awards, ještě ke všemu, když už dělali dvojku úspěšný hry, prostě zrušíš to, jako přišli a řekli, hej, my uděláme dvojku, jen když nám dáte 10 miliard, jen to neděláme prostě. A to je to, že oni řekli, hold on, prostě, tak nebudete dělat nic.
Ale to je právě, ale ono, Microsoft takhle jako zjistil, že nemá už řídící kapacity, že neví, co dělá levá ruka a co dělá pravá ruka, a v tu chvíli jasně prostě musí bohužel trošku jako snižovat jako počty, no. Jill Breff, šéfka ZeniMaxu, zdůraznila nutnost soustředit se na menší počet projektů, aby byla zajištěna udržitelnost divize v kontextu rychlého růstu a stále se zvyšujícího objemu práce. Říká se, že Microsoft donutil ZeniMax ke konsolidaci a tak se rozhodli právě zrušit nějaká studia, která předkládala nové jako projekty a snažila se najmout nové zaměstnance, aby si nemuseli ani najímat. Proč třeba nezrušili tvůrce Starfieldu? Je takový malý nápad. A to, že Starfield teď hraje, kolik to bylo? Asi 3000 lidí, myslím už. To bylo nějakých 7, ne? Tolik, ty jo, hustý. To už se to úplně vytěsnilo, viď? Já si taky myslím, že to bylo míň, ne? Tak červ to ještě asi furt hraje. Tak koupil si sběratelku, tak ještě aby nehrál, to je teprve stokholmský syndrom. A možná to bylo 7000. Ale jo, nejhorší je, že já se obávám, že Starcraft vlastně vyšel. Za posledních 30 dní 5000 average. Peak 10. Ty brďo. To jsou solidní píky, no. A Hi-Fi Rush hrálo 3 miliony lidí, no. Tak to není aktuálně, ale... Ale to není vůbec zajímavý, no. Ty 3 miliony, to nemůže srovnávat s tyma Starfieldu, protože... Protože třeba ty lidi v tom Starfieldu vlastně museli u té hry strávit asi 3000 hodin, aby si to užili. Což v tom Hi-Fi Rush se dalo pravděpodobně stáhnout třeba na 6. No. Ano. A to by prostě jako nebylo možný, no. Navzdory akvizicím ZeniMaxu a Activisionu se Blizzard snaží růst stabilizovat. Nezaznamenává očekávaný nárůst předplatitelů u Game Passu. To mělo vyvolat obavy o dlouhodobou životoschopnost tohoto modelu. A právě to může táhnout jako k tomu, jak se ve velkém vyhazovalo. Navzdory propouštění už příští měsíc bude chtít Microsoft dokázat, že se fanoušci mohou těšit na spoustu různorodých her. Chtěla skočit jenom ještě k tomu Tango Gameworks. Je pravda, že Tango Gameworks dělalo třeba i na hře, která nebyla úplně 100% úspěšná, bylo to Ghostwire Tokyo, že jo? Ale furt se mi to nezdá, jako když uděláš potom Hi-Fi Rush, jako důvod, proč to studio vyhazovat jenom protože udělalo nějakou jednu průměrnou hru. Mm-hmm. Tak tam se řešilo, jestli to nebylo kvůli tomu, že odcházel jako tvůrce, který za tím studiem jako stále měl tam nějakou významnou roli. No. Takže okay, no. Pak ty možná chtěli odstřelit víc. No, takže každopádně uvidíme, s čím Xbox / Microsoft Gaming přijde, a čím teď budu říkat jenom takhle, to je tak hloupý nápad. Microsoft Gaming, ok. No, 9. června v 7 hodin bude... Microsoft Gaming Games Showcase. Kde se ukážou hry od Microsoftu, Bethesdy, Activisionu, Blizzard a partnerů z celého světa. Přesně, přesně tak. Přední informátoři už trošku jako říkají, co by se tam mohlo objevit. Samozřejmě můžeme očekávat, že by se tam mohla mihnout Senua Saga Hellblade 2, ale to už vychází teď v květnu, takže je spíš možný, že to bude nějaká jako připomínka, jakože hej, kupte si to, protože jsme nedělali. To je další věc. A to jsem někdy četla. Proč nemá Hellblade 2 skoro žádný marketing? No právě, tohle je taky jako věc, kterou nechápu z toho finančního jako rozhodnutí. Nebo takhle, oni mají moc pěkný jako videa, který postupně jako vydávali jako vývojářský deníky a podobně. Jo. Ale takovou tu běžnou jakoby kampaň, ne. Aby v hře bylo nějak jako slyšet, vidět, byly zajištěny někde nějaký review dopředu pro zasílání té hry. Nic podobného pořádně jako není. A to je takový prostě, když si vezmeme jako ten blbej Starfield prostě, který de facto myslím natlačili v tom Game Passu stejně zdarma, že si to lidi mohli zahrát, tak tam byla prostě reklama i ve Windowsech, tam se nedalo jako přihlásit do vidlí, aniž by to tam bylo, ale prostě jako o tom Hellbladeu, který velmi pravděpodobně má našlápnuto, takže by to fakt mohla být jako slušná hra, slušná hra z jejich portfolia, tak o tom nic, prostě. No, ale tak možná, že trošku marketingu udělají na Xbox Games Showcase. Jako musíme přiznat tady, že asi mají teďko v portfoliu docela silný tituly. Aspoň ty nadcházející. Ať je to jako to Evolved, tak to vypadalo vždycky jako právě hezky. Indiana Jones. Indiana Jones. Na Fable se právě taky těším.
Jestli bude Indiana Jones špatný, tak budu hodně smutná. Dál potom ještě třeba insider Jeff Grubb zmiňuje Perfect the Dark. Dle zprávy z minulého týdne má být špionážní akce ve špatném stavu. Mm-hmm. Ne všichni s tím ale souhlasí. Grubb totiž není sám, kdo jediný líkuje veškeré informace. Perfect Dark na Xbox Games Showcase, teda Microsoft Games Showcase, očekává také insider Nate DeHate. Microsoft DeHate. Gaming Games Showcase. Microsoft Gaming, promiň. Takže uvidíme, co se nám tam může ukázat ještě mezi jménama třeba State of Decay 3, Microsoft. Úplně, nová střílečka ze série Doom. To by bylo hezký. Jako jo, myslíš, že to Tom Warren z Verge a mimochodem Zenimax si nedávno zaregistroval ochrannou známku IDKFA, což jak fanoušci dobře vědí, tak je známý cheat. Yes. A co to je, čeho je to cheat, Terko? Nevím. Nejsme tam s to, aby... Ne, to jde tak vede. Jde KFA, ti dá všechny zbraně, náboje a okay, i to mi... Kill co je, já nečítuju ve hrách, takže po mně nechtějte znát cheaty. Konzolová hráčka, že to zvyklá nečítovat. Maximálně Konami kód. Chápu, to by znala akorát jako nahoru, doleva, R1, L1. No a na závěr by se nám měla ukázat pravděpodobně nová hra od Treyarchu, což bude pravděpodobně Call of Duty Black Ops, které nás zavede v Perském zálivu. Ten předcházející snímek na to docela dost jakoby láká, no. Jsou tam jakoby redacted začerněné části, což je přesně typické pro Black Ops ze série Call of Duty. Tak uvidíme. Těšíš se na Black Ops ze série? Hele, jako maličku jo, protože je to Black Ops a je to Treyarch a já mám asi Treyarch nejradši a stejně tak mám série Black Ops nejradši. A myslím si, že ten poslední díl s titulem Cold War byl jako vážně dobrý. Jo. Jako oproti tomu, co jsem čekala, oproti tomu, co třeba přišlo potom. To jako ten Modern Warfare. Jako třeba Modern Warfare 3, který byl velmi špatný, takže by bylo fajn, aby si Call of Duty, když už teda chce vydávat neustále další díly, vylepšilo trošku tu zase reputaci zpátky. A pokud to podle mě pojmou jako trošku to Cold War, že to jako nebude třeba vyloženě Black Ops 4, 5, 5, protože 4 je ta multiplayerová akce a bude to prostě zaměřený na ten Perský záliv, tak by to mohlo být dobrý. Takže jsem určitě zvědavá, co ukážou a představí a doufám a očekávám, že tam teda toho bude trošku víc, protože je to vlastně celý segment, který bude pokračovat právě po Microsoft Gaming Games Showcase. Tak budeme doufat, že to dopadne nějak slušně. No. Taky se ale asi těším, jak bude další kotko vypadat. No. Zvláště teď, když už vzniká další další dobu pod Microsoftem? Jakoby o tom, že ten jakoby Perský záliv, nebo ta hra z Perského zálivu vzniká, se ví už poměkud delší dobu. Takže snad jo, ale víme, jak to dopadlo u Modern Warfare, tam taky pak tvrdili, že na to měli asi půl rok, nebo já nevím. A to právě oni zrovna u toho Modern Warfare se říkalo, že na to mají málo času kvůli tomu, že Treyarch, myslím, právě nestíhá. Že potřebovali odložit tohle kotko a vzít se na něj víc času, protože vyplivli... Chápu, dobrá je třeba jako dobrá věc by byla třeba nevydávat na žádný kontko, když ho potřebuji odložit, ale a je, to by se nemohlo takhle stát. Takhle to nefunguje, ve světě peněz ne. Musíš mít kotko. Nebo seš kotko.